jsem z pověření našeho prezidenta, pana Tomáše Krále, dostal do gestce nadaci pana Ivana Holinky. No a v podstatě jsem hledal způsob, jak by se nadace více zviditelnila, jak by mohl pan Hlinka, tak jako obrovská osobnost, spojit hokejové hnutí, byť už tady bohužel není. 5.2. druhý bude hrát Extraliga, celé extragové kolo první cetinu ve speciálních dresech, ve svých samozřejmě klubových barvách, bez reklam a s podobiznou pana Ivana Hlinky. Tyto dresy, originál dresy s podpisy hráčů půjdou potom do dražby nebo respektive do internetové aukce. V podstatě je to i jakýsi odkaz na Nejenom na pana Hlinku, ale úplně na všechny, kteří tvořili úžasnou historii českého hokeje. A v tomto si myslím, že to je jedinečný, že se opravdu celý hokejový hnutí spojí pro dobrou věc. Konto nadačního fondu Ivana Hlinky a samozřejmě na konto potřebným, a jedná se zejména o bývalé hráče, o funkcionáře, kteří aktivně působili v hokeji historicky nebo působí a jsou ve svizelné životní situaci. Já bych tady chtěl moc poděkovat všem klubům a všem marketingovým týmům těch daných klubů, že se té akci zúčastní, protože samozřejmě je to je to práce navíc. Chtěl bych speciálně poděkovat panu Martinu Střídovi za podporu, za podporu ve výrobě dresu paní Janě, Janě Obermajerové společnost BPA a samozřejmě všem partnerům daných klubů, kteří umožní hrát tu první třetinu, tu speciální první třetinu bez reklam, bez reklamních údajů na dresech. A já jenom věřím, že těch prostředků se takto získá a že ty, že ty dresy každého klubu se vydraží za pěknou sumu, tak aby to mělo opravdu smysl.